právě půjde k našemu Maruškovi Pláš na rozhodovači Kutíček na rozhodovací Hrzunek a pokud najhodný zájem je tady 707-046-822, nevím, jestli to jsou aktuální na pravém proudu Vašinec. Kluci píšou, že jich tým nejde charakterizovat. Nejlepší to, co kluci nechají pro sebe. A tak diváků vašeho útoku, že nezou na to stále.